V současné době se nám scházejí žádosti o stažení výpovědi prakticky od téměř všech lékařů z nemocnice. Výjimkou jsou dva lékaři, kteří výpověď nechají doběhnout. Jedná se o plánovanou výpověď, ve své podstatě tito lékaři mají již práci jinde a ze strany vedení nedošlo k žádným nějakým pokusům o to, že by se některé žádosti o stažení výpovědi neměly přijmout. Počítáme s tím, že v průběhu dnešního dne se nám sejdou všechny žádosti o stažení výpovědi a buď dnes odpoledne nebo nejpozději zítra bychom s nimi šli na vedení. Hejtman Radko Martínek v pátek na schůzce šéfů jednotlivých loků a šéfů nemocnic a vedení kraje jasně garantoval, že by zdravotnická zařízení měla zpět přímo všechny lékaře. Stejně tak jsme tady jednali i s naším vedením, že každý lékař, který požádá o zpět vzetí výpovědi, tak bude přijat zpět. Tak já se domnívám, že už od počátku, ačkoliv to možná nebylo úplně dostatečně vidět a možná i dílem některých médií to naopak bylo zviditelňováno pouze ty platy, tak od počátku bylo jasně daných 13 bodů, o které nám šlo a platy byly pouze jedním z nich. Konec konců i kompromis, na který jsme přistoupili, to je čtvrtina toho, co jsme původně požadovali v platech, je jasným důkazem toho, že jsme upřednostnili systémové změny před financemi a domnívám se, že je to dobrá šance, jak nastartovat změny a reformy ve zdravotnictví právě proto, že ve zdravotnictví skutečně, jak jste řekli, je mnoho nešvarů, které by zasloužily napravit a bude to práce na dlouhou dobu a změny jistě středně až dlouhodobé a to je potřeba říct, že to tato akce rozhodně nastartovala a doufáme, že se v tom bude i tak pokračovat, jak si vláda, potažmo i krajské vedení přece vzali. Jsme byli solidární s akcí Děkujeme odcházím, protože s jejím principem jsme plně souhlasili. To, jak akce dopadla, se nás v podstatě jako až zase takových nedotklo, protože už v průběhu posledního roku jsme se rozhodli, že své zatím ne úplně hluboký, ale nějaké zkušenosti uplatíme v Africe. Konkrétně se bude jednat o rovníkovou Afriku, Jižní Sudán. Budeme tam pracovat jako gynekologové po dobu 4 měsíců. Zatím uvidíme, jak se tam bude potom situace vyvíjet dál. Těšíme se hodně, nastudovaný to moc nemáme, zbaleno taky nemáme, takže, ale těšíme se moc. Odlítáme 1. března jedeme do Bratislavy a potom přes Curych a Nairobi druhý den do Sudánu. Jsme nechali tuto otázku ještě otevřenou, my jsme nechali doběhnout v podstatě naši výpověď, to znamená na rozdíl od ostatních kolegů, výpověď nestahujeme. Udělali jsme to po dohodě s panem primářem a svým způsobem s panem ředitelem, abychom neblokovali případným zájemcům o naše dvě pozice na gynekologickém oddělení v Chrudimi místa. Takže až se vrátíme, tak vzhledem k tomu, že nám zbývá vlastně několik málo let do atestace, uměli bychom si představit strávit tu naši předatestační přípravu i v chrudimské nemocnici. Jestli to tak dopadne nebo ne, bude se odvíjet od aktuální situace a samozřejmě rozpoložení jak nás, tak vedení nemocnice. To nechal možná vzhledem k tomu médiu, tak bych to nechal uzavřený, tohle to asi, tuhle otázku nezodpovězenou. Já očekávám, že k dnešnímu dni odboráři přinesou zpátky žádosti o stažení výpovědi a že se domluvíme na konečném ukončení této akce v chrudimské nemocnici. Informace, které mám, jsou takového rázu, že by
o žádost o stažení povědi měla podat převážná většina lékařů. V podstatě zůstávají pouze dva lékaři, kteří ovšem výpovědi dali z jiného důvodu, nikoli v souvislosti s akcí Děkujeme, odcházíme, a tito lékaři budou vycestovávat na dlouhodobou zahraniční misi. Já se domnívám, že to vzájemné vyjednávání bylo vcelku korektní. Samozřejmě byly situace, které byly vyhrocenější, nicméně vždycky to bylo jaksi v rovině věcné a z obou stran bylo vidět, že je snaha, abychom se domluvili tak, aby to pro pacienty Chrudimské nemocnice bylo to optimální řešení, aby zkrátka Chrudimská nemocnice i po 28. únoru fungovala beze zbytku, bez jakýchkoliv omezení, a mohli jsme tak naši péči nabízet našim klientům i nadále. No, to zvýšení bude přesně v duchu dohody, která vznikla na centrální úrovni, to znamená navyšování mest bude podle úrovně vzdělání jednotlivých lékařů a bude to v konkrétních částkách 5 až 8 tisíc korun v závislosti na vzdělání. Pakliže se ptáte na základní mzdu lékařů, je to samozřejmě diferencované podle toho, jakou praxi ten lékař má a jaké vzdělání má. Ten nástupní plat se pohybuje v úrovni cca 20 tisíc korun hrubé mzdy bez přesčasů a bez dalších odměn. Čili tady by lékaři měli mít minimální navýšení o 5 000 korun.